i vrčimo svečano otvaranje 32. vojvodinske zlatne rukavice.
Marinova, pobedili Slavomír Moravec, Martin Zorešek. Na tomto bodě je tam místa borba na ringu A, 75 kg, první dvou tepů pomalu se baví Austrálie, Flavio Matičov na Slovácku. A još jednou dokážem, na to 11. borbe na ringu A i na ringu B. Svečeno kváranie 32. Novodinské Zlaté rukavice. Na ringu B. Traje 10. borba. Červený bol pravopánujúci vrat i plávila sebe svatú slovačku. Thank you.
Na ringové momenty crvený ugal pro Pajeni a Crvený ugal.